výsosti. Už to přichází. Andělé strážní, stůjte všichni při nás. Ať už si dobrý duch či démon zkázy, nebeský vánek či zhoubný závan pekla, ať úmysly máš zlé či laskavé, tvá podoba tak vybízí ptát se, že ptát se musím. Můj otče, odpověz. Odpověz mi, králi Dánů. Co znamená, že ty, ač mrtvola, se v plné zbroji zjevuješ v těkavém měsíčním svitu jak strašný stín? A my, pouhé hříčky přírody, trnem v hrůzných představách, co rozumem nám pojmout není dáno. On na vás kývá, abyste šel za ním, jako by někde o samotě vám chtěl něco říct. Nechoďte, princi. Já za ním půjdu, Horácio. Jinak nepromluví. Nedělejte to, princi. Proč bych se měl bát? Života necením si ani zamák. A mojí duši ublíží jen stěží. Je přece nesmrtelná jako on. Pořád mi kine. Veď mě, půjdu za tebou. Nesmíte, výsosti. Marcele, ty ruce pryč. Zas volá. Pánové, ty ruce pryč. Výsosti. Výsosti. Jestli mě nepustíte, nadělám duchy z vás. Půjdu za tebou, tak jdi. Je schopen všeho, tak je rozrušen. Nesmíme ho teď poslechnout. Jdem za ním. Jaký jen tohle vezme konec. Za ním. Něco je schnilého ve státě dánském. Nechme to nebi. Radši ne. Jdem za ním. Kam mě to vedeš? Stůj, dál nepůjdu. Už skoro svítá a já se brzo vrátím do močivých a serných plamenů. Ubohý duchu. Nelituj mě a dobře poslouchej, co ti chci říct. Jsem připraven, tak mluv. Musíš být taky připraven mě pomstít. Cože? Jsem duch tvého otce. Souzeno mi je v noci obcházet a ve dne v plamenech pak držet půst, v očistném ohni pálit světské hříchy. Tajemství věčnosti však nesmím vykřičet do uší smrtelníka. Hamlete, jestliže s otcem miloval, tak slyš, Bože, pomsti zvrácenou a hnusnou vraždu. Vraždu? Říká se, že ve spánku mě na zahradě uštkl had. Tak uši celého Dánska byly obelhány odpornou hnusnou lží. Věz, že ten had, co uštka tvého otce dneska má, na hlavě jeho korunu. Můj strýc! To krvesmilné, cizoložné zvíře k vilnému hříchu svedlo královnu, co tvářila se jako samactnost. Ta strašná zrada, Hamlete, ta zrada, tak podvést mě, kdo věrně ctil ten slib, co u oltáře jednou provždy dal. Jak hluboko to klesla s darebákem, co dary přírody mi nesahá pokotníky. Ale už dost, už cítím závan jitr a musím teď být stručný. Když jsem usnul v zahradě jako každé odpoledne, v té nestřežené hodině tvůj strýc se přikrat ke mně s jedovatou trestí a do uší mi nalil leprózní výtažek, co tak zhoubně působí, že v lidské krvi těká jako rtuť. Bratrovou rukou ve spánku jsem přišel o život, o trůn, o svou královnu. Mé hříchy ani nestačily odkvést a žádná zpověď, žádné rozhřešení či pomazání, žádné účty, nic. Jen hlava stěžklá břemenem mých vin. O hrůza hrůzoucí, o hrůza hrůza. Jestli máš trochu citu, tak to nestrp. Nedopusť, aby z královského lože byl pelech chlípnosti a smilné krve. Ať jakkoliv si budeš počínat, svou duši nepošpiň. A nedotkni se v ničem matky. Nech ji nebesům.
ostny, co nosí uvnitř sebe, ji pobudají dost. Teď už rychle s Bohem. A mysli na mne. Nebeští zástupové, slyšeli jste? Slyšela z země? Přidám k vám i peklo. Fuj, vydrž srdce. Podržte mě svaly a pěkně vzpříma. Myslet na tebe? Jak by ne, duchu, dokud paměť sídlí v blouznící lebce. Myslet na tebe. Z tabule paměti teď vymažu vše zbytečné a titěrné a hloupé. Moudra z knih, podoby a dojmy, co vtisklo do ní neskušené mládí. V obsáhlé knize mého vědomí zůstane jen tvůj příkaz a nic víc. Nic, pranic. Přísahám ti při nebi. Výsosti. Výsosti. Výsosti, princi. Ať ochrání ho Bůh. Až na věky. Tak co je výsosti? Povídejte, princi. A vy to vyzvoníte. Já ne, můj princi, přísahám. Já taky ne. Přísaháme, princi. Poslouchejte. Prý v Dánsku není lotr, aby to nebyl zatracený lump. Aby řekl tohle, nemusel ten duch vylézat ven z hrobu. Pokud vás touha tlačí vědět víc, potlačte ji. Teď, milí přátelé, kolegové a kamarádi moji, mám prosbičku. A jakou výsosti? O tom, co viděli jste, ani muk. Budeme mlčet, princi. Přísahejte. Přísahám. Budu mlčet. Já taky přísahám. Na můj meč. Vždyť už jsme přísahali. Na můj meč, povídám. Přísahejte. Já jsem z toho celý pryč. Jsou věci mezi nebesy a zemí, o nichž se filozofům ani nesní. Poručím se vám, pánové, a s láskou. Co chudák Hamlet může udělat na důkaz přátelství a lásky k vám, to s boží pomocí též udělá. Pojďte a prosím, jazyk za zuby. Doba se zbláznila a vzal tu děs, že spravovat mám vykloubený čas.